Pane Švagr, vy jste byl teď na jednání tady v Kvélingu. O čem jste jednali? Tak bylo to vlastně první jednání na půdě Krajlingu skladu s novým vlastníkem tohoto skladu a samozřejmě jsme jednali o podmínkách vyskladnění, to znamená, co se má stát teď během září, abychom mohli v nejdříve možném termínu optimálně v průběhu října začít vyskladňovat do České republiky. Koleje jsou ještě pořád vadný nebo jsou marodní, jak se říká. Kdy začne ta oprava? Já jsem byl informován, že oprava byla započata dnes v 7 hodin ráno vstupními pracemi a že by do konce září, do začátku října, pokud nebudou problémy, měly být práce také ukončeny. Kdy začnete odvážet první naftu? Já bych nerad tuhle chvíli spekuloval o konkrétním termínu, ale samozřejmě naším zájmem je, jakmile to bude možné. To znamená, nejdříve možný okamžik po opravě vlečky přistavíme vlak. To znamená, jste šťastný s tím výsledkem? Victoria Group a nafta tady v Krajlingu je složitý případ. Já jsem optimistou, ale nicméně budu věřit v dobrý konec, až když bude první vlak v České republice. To znamená, ten transport bude jak dlouho trvat? Ten transport předpokládáme bude trvat zhruba 6 měsíců. Bude samozřejmě náročný, protože převoz té hmoty není jednoduchá záležitost, jak pro nás logisticky, tak samozřejmě pro zvládnutí v konkrétním případě tady ve skladu, protože již dlouhou dobu se tady vlak nepohyboval. Jak to bude vypadat? Budou ty vlaky jezdit jeden za druhým, nebo máte nějak... To je technická záležitost. My předpokládáme zhruba 2, možná víc vlaků týdně. Zase, v tuhle chvíli je potřeba to nechat, až přijede první vlak, aby si to všichni odzkoušeli technicky a pak uvidíme. Čili optimistický předpoklad 2, možná 3 vlaky týdně uvidíme.